Příjemné odpoledne, dámy a pánové. Vítám vás na absolventském koncertě Natálie Noskové a Dominika Meissnera, žáků pana učitele Michala Horáčka a Štěpána Břeně, žáka paní učitelky Jitky Alexy. Dnešní koncert zahájí Dominik Meissner s Valentínou Špicarovou písní Motýl. Jedním z největších hitů divadla Semafor, jejíž napsal Jiří Dělínek. Poté následuje píseň True Love od zpěvačky Pink. Oba zpěváky doprovodí jejich pěvecký učitel Michal Horáček. Thank you.
Natálie Nosková zaspívá píseň Most přes minulost, která pochází z muzikálu Johanka Starku. Další písní bude proslulé Haleluja od Leonarda Cohena, které zaznělo ve spoustě filmů, například v animovaném filmu Shrek. Doprovodu této písně se ujme Pavla Richterová. Yeah.
Na dnešní koncert byli pozváni také hosté. Jako první se vám s flétnou představí Ela Burdychová, která zahraje sonátu C-dur, Adagio a Allegro. A doprovodí ji paní učitelka Lucie Wiesnerová. Následně vystoupí Klára Kasperová s tradiční anglickou baladou Scarborough Fair. Poté zaspívá árii Summertime z opery George Gershwina Porgy a Bess. Thank you.
V zápětí vám Dominik zaspívá píseň Are You Lonesome Tonight od Elvise Presleyho. Blíží se závěr dnešního koncertu, takže se s vámi Dominik společně s Valentínou rozloučí písní T42, která pochází ze stejnojmenného muzikálu. Koukněte na toho fintila, pod krkem žlutého motýla, zelený klobouček do týla, šoupne si na bílou pleš. I když ten tralalák padá mi, hlavně, že vyhrává barvami, hlavně, že vyhrává barvami, zase jsem šťastný jak veš. Co po mně chceš, pravdu či lež? Zkus ty dvě rozeznat a pak se směj. Barevný svět láme mi hřbet, přesto chci být šašek počmáranej. Ucho mi hryžou jak oplatku, s rozběhem kopou mě do zadku. Tvrděj, že všechno je v pořádku, když mi daj mizerný plat. Když ale koukám se na lidi, všechno tak černě zas nevidím. Všechno tak černě zas nevidím. Ještě se dovedu smát, ne že se snad není co bát. Úzkost má tlapy jak Cassius Clay. Nedvěžný strach na miskách vach. Převážet chci šašek počmáranej, kam pak chcem ve věku rozumu strkat prý své nosy na gumu. Určitě od rumu z konzumu tak strašně červené jsou. Ptám se však tebe náš osude, co bude, až tady nebude, co bude, až tady nebude. Šeškové jdou,
pevnou naději vytřískat z ní. Hledáme brod uprostřed vod. My věční šaškové počáraní, ptám se však tebe náš osude, co bude, až tady nebude. Co bude, až tady nebude, dojemně by to máš. Závěrem zazní barokní skladba Kánon D-dur, kterou složil v roce 1680 Johann Pachelbel a poté Nuvole Bianche od italského skladatele Ludvika Eunaldi. Obě tyto skladby vám na klavír zahraje Štěpán Břeň. Následně Natálie Nosková, doprovázena Štěpánem Břeněm, zaspívá píseň Ave Maria Franze Schuberta.
Dnešní koncert zakončí pohádkovou písní Láska na stole, známou v podání Lucky Vondráčkové. Milí diváci, jménem svým i všech účinkujících vám děkuji, že jste vyslechli dnešní koncert a přeji vám i nám, abychom se brzy mohli setkat naživo. Třeba tady, v koncertní síni Bohuslava Martinu. Thank you.
Thank you.